Takže ahoj, dámy a pánové, zdravím mojho dalšího let's playu do Minecraftu, no a jak vidíte, že to je čaroděj Minecraft, no a ještě jste si všimli, že jsem tu na to, aby jsem vám ukázal, co se všechno dá dát na slonu, no a Gertruda mi včel utekla, no a tady máte napísaný craft, tady je všechno o craftingoch, takže to se craftí takto, to je čestka, takže Gertrudu se dá čestka. Ale jak se jim to nejde ještě nasadit, si to musím, já nevím, proč to nejde nasadit, alebo vyzkoušám to Bimbulando vydat. No, nevadí, toto si necháme, toto jsem už nasadil, jsem jen tak zkoušel, bo mi to předtím absolutně nešlo. No a tady jsem hlavně kvůli tomu bugu. No, už mu to jde, takže už další, tady toto je deka taká, tak to vypadá úplně luxusně. A toto je, nevím, co to je, ale to je na nějakou královnu, a ne na královnu, ale vypadá to fakt hustě, mi se to líbí. No a posledné je už tady česká, ke které dostanete klíč, no a dáte si tam například bariaké věci, odenknete si to, dáme si tam například péra si tam dám, odenkneme si to a mám to. No a tyro, já jsem tam dal diamond rohy, lebo nevím, proč jsem to nedal hned ty, ale já jsem to tak viděl prvýkrát ty diamond rohy, tak jsem jich tam dal hned po prvýkrát. No a tady ještě raz ten crafting, takže já vám to ještě raz ukážu, než se na to koukněte a zase si to vykraftíte. Česka se kraftí takto. Si sem dáte 2 vlny. Toto jsou ty rohy. Se kraftí takto. A můžete tam dát i iron podobně, jak tady jsou ty diamanty, tak tady můžete dát sami iron, takže toto jsou jakoby iron. No si můžete dát iron a se vám to vykraftí. Toto je to hore, co se dává na toho slona bíšel. To dáte sem. No a tady to máte, tady je ta deka, no a tady je to sedlo. No a já vám ještě raz ukážem, že jak se dá premenovat toho slona. Takže dá se premenovat knížku, kniha, zaberete si jednu knihu, aby se vám to, jde to v kreativě, takže Gertruda, a vyšlo tam například 2 Ačka, další A, to jde podobně i Upstrosu. Upstrosu jsem natáčel včera ten let's play, včera byl vyslaný na YouTube, takže se na to podívejte se na můj kanál a koukněte na to, tady jsou ty esence, no. A toto bude asi všecko. No jak jsem vám ještě vyprávěl, tady z této se dá, jaké chcete premenovat to zvíře, já vám to ukážu i v game modu 0. No a vyzkoušám si ho premenovat, funguje to. No a vyjde vás to zadarmo, takže funguje to i na koniu. A na jaké chcete zvířat, takže je to buk, aby jsem to nazval jakýby čarovný buk. Ano, čarovný buk, tomu vyprávějte, no a toto bude všecko, už co jsem vás chtěl povídat, takže čau.